Do tartaruský. Kouknem, co to je. Tady někdo rád vzpomínal na PlayStationovky. Opět. Alex, cože? Kde to jsem? A je to first person normálně. Takže nám z toho nebude blbě. Je tady nějaká vysílačka. Ečkem, dobře. Alex, halo? Je tam někdo? Je to rozbitý nebo co? Co? Jako si tam nebo si zatím, nevím, co tím přesně myslí. Co? Halo? Je to vtip? Zamknout mě takhle v pokoji? Počkej, počkej. Já jsem to neudělala. Teď jsem se tady probrala. Jasně, jasně. Řekněme, že ti věřím. Co je tvůj příběh? Kdo jsi? Jmenuji se Alex. Ty první, kdo jsi ty? Řekneme, že se jmenuji Alex. A můj příběh, že jsem v nějaké jako pracovni. Kterou jsem nikdy předtím neviděla. Probrala jsem se, našla tuhle vysílačku a teď si povídáme. Jsou to jako vysílačky na krátkou vzdálenost. Je mi úplně jedno, co to je. Dobře, dobře, Alex. Poslouchej mě. Potřebuju, abys nabrala druhý dech. Když tady budeš vyšilovat, tak to nikomu nepomůže. Mé jméno je Torres. Já jsem... Co je? PI? Co to je? Nevím, nemůžu to najít. Prostě PI, nevím. Prostě PIčko, víš jak. Prostě je to koule. Lul. Soukromé očko? Díky bohu. Takže víš, co se tady děje? Ona to řekne, vole, já tady čekám. Vidím nějaký jako kousíčky, co do sebe zapadají. To znamená, nemáš tušení. Myslím, že mám nějaký nápad. A na tom ale jako úplně nezáleží, dokud se nemůžeme dostat z těchto pokojů. Taky seš uvězněný? Vypadá to tak. Stejně jako u tebe, zavřené dveře a žádná další cesta ven. Ale není to poprvé, co jsem v takovéhle situaci, vážně? Zanech chladnou hlavu. Koukni se kolem, musí tam být nějaká jako stopa po tom, jak se dostat ven. OK, dám ti vědět, pokud něco najdu. Dobře. Hodně knížek, podívat... Jo, aha. Stovku let. Mám mu to jako říká? Jo, počkej, můžu. Svítit. Poblíž ohně. Musíme to podpálit, to je znamení. Máme tady svíčku, už nějakou dobu hoří. Rozhodně tady hazardujem. Nebudu po něm štěkat teď. Kaž. Napijeme se? Prázdné. Někdo se tady bavil. A nebo spíš nebavil. Aloha. Havajská tatok. Pohlednice. Takže tabem mám inventář, dobře. Chňápem. Můžu vyjet pryč tabem? Tak počkej, tak co tam je? Musíme si toho tolik, povykládat. Že má nějaké 4 poznámníčky a nemůže věřit nikomu, dokud se nevrátí.
Nemám tady na hotom nahodu Havaj na tom globu. Nic. Zamčeno. Tady je další půst karta. Aljaška. Kaš. Našel jsem jednu z těch věcí. Lidé by mi říkali, že jsem nebo by mě nazývali šíleným, ale musí vědět pravdu. Obávám se, že už jsme došli k bodu, kde už není návratu. Tahle ta zpráva, nebo ten můj vzkaz, tenhle ten vzkaz bude poslední ode mě na nějakou dobu. S Bohem a děkuju. One. Aljaška One. Tady není žádný číslo. Gaučát. Vypadá nový, co? Ale další, Anglie. Olgo, ty tak divně pištíš, je ti dobře. Sedm. Nikdy jsem neměl možnost to vysvětlit, ale slibuju ti, že to všechno bude dávat smysl jednou, co se vrátím. Do té doby sedm nějakých jako sloupů. Jo, dobře, prostě se... Sedmička nás zajímá. Tady se to probírá, to ptactvo. Ježišmarja, zase jsem si zlomila nos, jo. Japonsko. Tři dny. Je to větší, než jsem si mohl kdy představit. Dávej na sebe pozor, dívají se. Takže máme zatím 1, 3, 7 a máme tu safe. Byly na tom nějaké datumy na těch postkartách? Asi ne. Jakože kde byl třeba poprvé nebo tak. Tohle bude asi poslední teda, když je to jako na nějakou dobu poslední dopis. Last. Ty se rozkecali té vřiti. Ježíš mankoté. V klidu, jo, čtyř místny potřebujeme. To blbě, je to jasný. Tam se najít buď poslední, anebo s tama z toho aloha něco jako vydedukovat, ale tady nic nevidím. Trust no one. Four of my notebooks. Tak čtyři. Once. Ale není to jako podtržené, to mě na tom znervózňuje, že tady ty čísla nejsou podtržené. Je to spousta knížek. Bude mi to trvat hodiny a hodiny. Pokud mám pravdu, tak nebudeš muset. Opravdu jsou to jenom jako kulisy, jak kdyby. Jo, aby vypadalo to panství jako živé prostě. Nemyslím si, že to je reálné panství. Myslím si, že je to reálné panství, jenom... Jasně. Žádné, v kterém by někdo doopravdy žil. Mám prostě pocit, nebo mám nějaké, řekněme, stopy, které potvrzují, to jsou nálety dneska, které potvrzují nebo poukazují na to, že je to jenom jedno obrovské krysí bludiště, to panství. A kde jsou ty krysy? No my jsme krysy? Nebo ona řekla, my jsme ty krysy, asi jo. Ale proč? Nejsem si jistý. Nechceš s tím nic dělat, jo? Kdyby jsi označila ty místa třeba, víš? Kamera. Počkat. Sleduje mě? No to si kurva piš. Takže. Jako je to tady normální, aby to byla dokonce tady tahle ta kamera nebo nějaký systém bezpečnosti? Jo. První věc, které jsem si všiml. Kdokoliv nás sem dovedl, tak nás sledují. Výborný.
Leží tu hodně knížek, nerozumím ani slovu. Všechno je to latinsky nebo sanskrtem. Nejsem si ani jistá, jestli je to nějaká reálná abeceda. Ty neumíš číst latinku? Jo, nebo latinku myslí? Nebo já teď nevím, jak to přesně myslí, no, pardon. Ty jo? Někdy? Tak asi latinsky. Co to vůbec znamená? Na to zapomeň. Taky mu řekni aj o tom gauči teda. Přemýšlela jsem, proč jsem tady? To nemůžu říct. Musela jsi udělat něco, co za co prostě stálo tě unést. Co děláš? Čím se živíš? Jsem kurýr. Tak trošku. Co skrýváš? Nic důležitého, přísahám. Prostě doručuju balíčky, to je všechno. Tak jeden z tvých balíčků byl asi důležitý. Možná, že se dostal do špatných rukou. A možná si myslí, že si viděla něco, co jsi neměla vidět. Napadá ti něco? Ne. Přemýšlej, může to být relevantní. No, babo, dělej, přemýšlej, vymysli to za mě. Krámy z muzea. Proč ten safe s ním nepokecáš, neprokecáš? Počkej, Vines, Kocka, Brandy. Což bude v nějakém pořadí, co by mi pomohlo. No mají tady hodně jako krávovin. A hodně chlastů, ožer se. Fakt to nemám zapálit, aby jsme se dostali ven. Mně to zní dobře. To zní jako plán, ne? Zapálíme knihovničku a... Budou si říkat, ne, pálí naše suvenýry, musíme jí odstrčit, vypustit na svobodu. Takhle to nebude fungovat, já vím. Když tohle je zamčený. Sfinstvo. A z okna nic nevidím, že? Je tam úplně strašidelná tma, nevidím moc. Je tam nějaký jako les v dáli. Žádné cesty, auta, nic. Musím být uprostřed ničeho. Říkal jsi, že jsi byl v nějakém jako creepy pokoji předtím? Neříkal jsem creepy, ale jo. Ve velké ložnici. Vypadala stará, možná ve viktoriánském stylu. O jo, rozhodně. Fancy a stará. Je to viktoriánské, ne? Jasně, tak nějak... koukneš se z okna. Jsme v nějakém panství. Jsem v prvním podlaží. Taky. Nic venku není, jen lesy. Jak se jako dostaneme ven? Za co se můžeme postarat, až se dostaneme jako až po panství, až se dostaneme ven? Já už nevím, co jsem tam zadala přeci. A, tak to bylo správně. Door key. Jenže nemám door. Halo. Nemám dveře. Nemůžeš to odemknout tímhle? Dveře, fakt dveře? Jo, tady jsou dveře. To nejde vidět, jde všechno dřevěné. Kaš. Čas jít ven. Oh no. Pánova ložnice. Napadlo mě, ano? O tom, nebo jako, jak je můj pokoj prázdný. Žádné logické hádanky, nic zamčeného, nic prostě mimo. Krom do rádia, nebo jako asi myslí tu vysílačku, no. Proč nám dali jako způsob, jak spolu mluvit? Abych ti nějak jako pomohl?
protože jediná cesta ven jsem já. Musíš mě k ní dovést? Já jsem logická hádanka, no tak nepřeháněj zase. Ach. Ty jsi to zvládla z té pracovny. Vím, že to pohromadě zvládneme. Doufám, že máš pravdu. Obrazy. Hodně obrazů. Zajímalo by mě, na co se dívá. Na kameru? Ten pocit, když čtyřikrát zadáš správné heslo, až na popáté tě to pustí. Čau, díku. Bílá lahvička. Váza. Červená lahvička. Hodiny. Žlutá lahvička. Zase v latince nebo latinsky? Já nevím. Starý telefon, prastarý, nefunguje. Hej, je tady telefon. Takový jako hodně starý. A můžem ho možná zprovoznit? Na to zapomeň. Není šance, aby ti tady dal únosce prostě fungující telefon. Je to zase jenom kulisa, jak se to říká jinak. Jasně, designovaná na to, aby ti dala naději. Jak si můžeš být tak jistý? Kamery. A jako to, jak vypadá ten pokoj a pucle, logické hádanky. Všechno je to prostě nachystané. Jsme herci, kteří mají někde diváky. No. Aha, telefon je prázdnej. Samozřejmě. Dá se to otvírat nějaké šuplíčky tady? Ne. Fakt ne? Ne. Nejsou šuplíčky. Co ten koš? Nic, koš nic. Další zátiší. Modrá lahvička. A zelená. Můžeš se učesat, kdybys chtěla? Nemá tu kliku. Zbytek šuplíku má? Jak se to řekne, kurňa? Chytátka, jinak. Kliky, nevím, jak to nazvat. Máme vysílačku. Jo, to je divné. V tom případě je to ten nejdůležitější šuplík. Musíš ho otevřít. Jasně. Jenom musím přijít na to, jak. Myslíš si, že to pomáhá tady ty řeči toho pána na vysílačce, abych neřekla. Nic to nevypadá užitečně. Taky bych řekla. Dobře, takže budem to muset seřadit asi nějak podle těch obrazů, ale tady jako červená, zelená, tady je bílá. Ale co ta modrá a žlutá? Jo, tady. Modrá a žlutá. Modrá, žlutá. Takže řekněme, že první bude modrá, žlutá, pak bílá a pak červená, zelená. Kdo ví, co v tom je, ty vole, za matroš? Za tekutinu? Výborně. Ale ne,
nějaká hnusná, fuj, chodba. Jsme v nějakém křídle. Zvládla jsem to z pokoje. Jsem na nějaké chodbě. Výborně, to je aspoň nějaký posun. Vidím, bože. Jsou tu jako zabarikádované dveře od krve. Jo, viděli jsme někdy nějakou jako krev. Tyhle ty únosy nemývají úplně šťastný konec. Dík, umíš povzbudit. Důležitá věc je, že to není naše krev. Tak to tak nechme. Jasně, jasně, máš pravdu. Něco slyším. Myslím si, že je to tvůj hlas. Musíš být blízko. Zaklepu na dveře a ty následuj zvuk. Dobře, jdu na to. Slyšíš mě? Jo. Výborně, vím, kde jsi. Musím zjistit, jak otevřít tyhle ty dveře. Dobře, ale budem to muset udělat jako rychle. Proč ten spěch? Prostě jako jsme stejně unešení a uvěznění. Myslím si, že můžu do těch dveří pořádně to bouchnout. Co? Asi jsem... Oh, fuck. On tím klepáním spustil nějakou past asi. Oh, no. Pokoj se mi plní plynem. Jde sem pomalu, ale... Takže jako máme čas. Musím tě dostat ven, nebo dostanu tě ven. Musím najít způsob. Dokázala jsi, že to zvládneš. Vypadá to, že máš můj život ve tvých rukou. Bomba. To nestihnem, vole, on tam umře. Probůh, on tam umře. Umře. Už je mrtvý. A do prdele. Jar. Jajirarara. Jarem to umím, tu krev, to bude vančo. To furt horší než veřejné toalety. Já bych v takových situacích asi pod návalem paniky adrenalinu byl schopný ty dveře otevřít i vidličkou. Jsou tady záchody, ok, nemusíš mi říkat úplně všechno. No tak, o to se nesnažím. Snažila jsem se ti říct, že je plná krve. Vtipné. Rozhodně to vypadá jako hůř než ty veřejné toalety. To jsem řekla. To si mohla satanicky nějaký... To si mohla nechat pro sebe, ale... It reveals. What reveals? Nevím. Obraz. Počkej, co? To není v pořádku? Buď tam za zrcadlem je další stejně vypadající pokoj, nebo nevím. Začíná se tu dít něco hodně divného. Odraz v zrcadle není správně. Není správně? Jo. Vůbec se to jako neschoduje s reálným světem. Tak to musíš být v horším stavu, než jsem si myslel. Na vteřinu to znělo. Někdy bys řekla, že to prostě že si to neodpovídá. Jenže ono si to fakt neodpovídá, to resy. To přesně říkám. Zrovna tam spadl obraz v zrcadle. A tady pořád za mnou jako visí. Musíš to jít zkontrolovat. Tak to by mě asi nenapadlo, že? Wow, pěkná vanička. Stopy. Pěkný stopy. Odkud ta krev všechna pochází? Neptala bych se. Je tu hodně krve. Jaké krve? Jaké krve? Záleží na tom? Samozřejmě. Bylo by fajn vědět, že to není lidská krev. A jak to mám jako zjistit? Mám ji ochutnat nebo...
Nemůže to být jako psí krev? Přesně? Ale já mám ráda psy. No, tak to přesně chtěl slyšet. Co je za obrazem? Možná je něco za ním? No, nekecej. Dělal si zabíjačku ve vaně, přesně? Slezla ta tapeta. Tore si. Možná jsem našla cestu dovnitř. Akorát na čas. Začíná to být fakt jako hustý vzduch, nebo jak to říct. Prostě dobrý večer. Má tam moc toho plynu. Nezdr jsem to. Ta stěna se za obrazem rozpadá. Vidím skrz. Vypadá to, že tam vychází jako světlo z tvého pokoje. Myslím si, že si na něco přišla. Je tu ventilace z téhle strany. Ale nevypadá to, že by to kamkoliv vedlo. Myslíš si, že se můžeš dovnitř, jakože, jak se to řekne, probít? Nevím, jak to říct. Vypadá to, že to je silnější, než to vypadá, to dřevo. Sakra. Vidíš něco, co bys mohla použít? Ne? Dělej, babo, nezdržuj se s koukáním do zrcadla, jdi něco hledat. Je mi to líto, tohle je směšné. Hraju prostě tady nějakou blbou hru s magickým zrcadlem, zatímco ty, no, se pomalu dusíš. Zahrávaj si s našima hlavama. Musíš se dát dohromady. To magické zrcadlo je to jako nejbližší věc, která nás někam vede. Snažím se, ale... Halo? Přestaň se litovat a pozbírej se a dostaň mě odtud. Já se snažím. No právě. Co to sakra? Co? Co se stalo? Já... Hýbe se to. Nedává to vůbec smysl, co se děje. Ty vole. What the fuck? Teď se budu... Mě bude teď honit mé druhé já tady po panství? To zní dobře. Sakra, to snad ne. Alex? Co se stalo? Jsi v pořádku? Tohle šílené. Můj odraz se sám pohnul. A hodil na mě zatracenou sekeru. Tvůj co? Děláš si srandu? Nemyslím si, že si dělal srandu. Jo, jasně, dělám si srandu. Je to vtípek mezi kamarády, kteří jsou prostě ve smrtícím baráku. Ne, nedělám si srandu. Za tím zrcadlem je celý pokoj, který vypadá úplně stejně jako tahle ta koupelna. Musíme se odtud dostat hned, souhlasím. Máme tu sekeru aspoň někde? Já, mé druhé já a sekera. Sekera. Ta se bude hodit. Jasně, už jdu. Je teda na druhé straně, nebo kde je ta sekera? Stejně vypadající pokoj, nemá smysl tam jít. Dobře, a tak já nevím, kam ta sekera jako letěla, nebo cokoliv. Nebo máš ji u sebe? Jo, tady je. Dobrý. Sekej, vole, dělej. Musíš ho od tam dostat. Je to riskantní, to je jedno, makej. Dělej. Možná tam padne nějaká jiskra a bouchne celý pokoj, ale dělej. Jak to dopadlo? Wow. To nebylo špatný. Na vteřinu jsem si nemyslel, že to v tobě je asi. Děkuju. Ahoj. Mám spoustu otázek, ale pojďme odtud prvně pryč. Jo, můžeme se protáhnout tam tou dírou někde vzadu a budem snad v cajku. Konec dema?
Co? Co? Sakra? O! Vzduch. Ani kdybys jako neřekla, jak moc ti něco chybí, dokud toto nepřijdeš. Asi v pohodě? Nic, co bych nezvládl. Konečně tě poznávám. Máme spoustu jako věcí, o kterých si budeme muset promluvit. Ale prvně bych se rád tu dostal. Rozhodně nic nenamítám. Viděla jsem dvoje dveře a jedny končí v té jako chodbě. A jedny jsou zabarikádované a zakryté tou krví. Pojďme začít s těma, které nejsou pokryté krví. Jo, tak ona je to žena opravdu, Torres. Tak ta Torres, promiň Torres, měla jsem tě za chlapa, ale když ty nemáš dubbing, tak co si mám myslet o tobě? Tady jsme byli. Jsou pěkně creepy obrazy. Můžeš mi říct, proč mluvíte přes vysílačku, když jste vedle sebe pořád? Z těch dveří vychází světlo. Rozhodně to takhle nebylo předtím. OK, pojďme opatrně. Nelze říct, co tam najdeme. No asi smrt možná bych řekla. Jú? Nevím, co tam dělá kostlivec, ale zřejmě se polivčičky už nedočkal. Dva staří mužové. Muži. Ten vzadu mě dost děsí. A světlo je pryč. Oh, fuck. Tady se asi děl nějaký nepěkný rituál. V pokročilejší fázi si budou posílat faxy. To zní dobře. Kde to sakra jsme? Tohleto místo je větší, než jsem čekala. Vypadá to jako nějaká hlavní hala. Dík, holka. To jsem netušila. Měli bychom jít dolů. Proč? Jasně, no. Většina východu bývá na spodním patře. Jo, jasně. To dává smysl. Pojďme se na to mrknout. To je jenom přece jen proletím tady. Tohle vypadá hezky. A započala rituál. Ne, tak ne. Dobře. Holčičky. Jo, počkej, já můžu i tady, má, nemusím tam. OK, čas odtud odejít. No dobře, takže tam nemůžem prostě jít prozkoumat, co tam je. Bez tak budem mít důvod se sem ještě vrátit a zkoumat dál. Ale to už pravděpodobně v hlavní nebo v plné verzi hry. Dveře. Samozřejmě, že zamčené, viď? No, zamčené. Sakr. No, to bude asi dlouhá noc. Musíme najít něco jako... A teď nevím, jestli chce hledat safe přímo, anebo něco bezpečného, ale jdem hledat. Jasně, musí to být nějaké dveře, které... Nebo, no, jo. Kterýma to půjde ven, prostě musíme ven. Ha? Tady. Tenhle ten pokoj vypadá perfektně, perfektně. Pojď za mnou, vysvětlím ti to. Co ti myslí? Jako přijde ti to jako safe house, jo? Tohle prostě, nebo... Holka, vysvětli mi to. Proč nerozbijem okna a nezdrhnem prostě? Tahle ta místnost vypadá bezpečně. Aspoň na chvíli. Jo, teď na chvíli. Myslím si, že bychom si měli odpočinout aspoň na chvíli a tak nějak si zopakovat nebo se sumírovat, co víme. Dobře. Takže. Byla jsem unesená nějakým jako někým neznámým a uvězněná ve svém domě. Vím, že mají opravdu zvrhlý smysl pro humor a nechávají tady prostě různé hádanky, které bude muset vyřešit. Nevím zase, jak to přeložit, bohužel. Nevíme, jestli jsme tady jenom dva v tomhletom panství, nebo jsou nás 200. Myslíš si, že mohli být i další lidi uneseni? S
Som sa tým istá. Každopádne náš hlavní úkol je zdrhnúť. A také by sme mali zistiť, kto za tým vším je. Abychom sa ujistili, že sa to nestane nikomu dalšímu. A pokud najdem niekoho dalšího, uděláme maximum pro to, aby sme pomohli. Jo, to zní rozhodne ako plán. Idem na to. Ja nemôžu. Co? Jo, to prostě jsem moc nadýchala toho plynu, sotva sehnu. Oh, to bude v pohodě. Vím, že ty to zvládneš. Dostala z mě ven. Jo, a máme navíc vysílačky, takže se můžeme kontaktovat. A mezi tím udělám, co můžu. Nějak se jako vochomejtnu po tomhle pokoji a možná najdu něco, co nám pomůže. Víš, že rozdělovat se je vždycky špatný nápad ve filmech. Tohle není film. Plýtvali bychom časem. Kdo ví, co s náma mají v plánu. Máš pravdu. Ale pořád slib mi, že budeš v pohodě. Zatímco budu pryč. Jasně. Prostě neslibuje to, co splnit nemůže. Ale vynasnažím se. Pomohlo by, kdyby jsme měli mapu. Co tak koukám, tak trošku paradox. V dnešní době mě většina lidí doma PC bedny za několik desítek, možná i stovek tisíc a oni začnou přesně. Ale tak oni vždycky frčeli, ale tohle je fajn jako no. Fajn indie věc v retro kabátku. Není to perfektní, ale začneme s tím, že jednu nakreslíme. Jasně. Dělá si srandu. Tohle vypadá úžasně. Takže ty už nějakou nakreslila. Jasně. Projdi pokoje a najdi, jestli tady něco nezůstalo. A kdyby se ztratila, tak se prostě podívej na mapu. Jsou tady označené dvoje dveře. Jasně, které se dají otevřít. Takže máme mapu. Jako za starých časů, jistě. To je dobrý. Tady ty sochy nejsou dobrý. A ona tomu říká, vole, bezpečný pokoj, tohle ani omylem, nelíbí se mi to. Jo, s těma svíčkama hned vedle knížek úplně, taky to není ideální. Tak jdem. Ale podle mě by už demo mělo končit. Ano. Děkujeme za zahrání dema, nezapomeňte si hru mrcnout do wishlistu. Jistě, pánové, děkujeme. Každopádně, tady je víc lidí, takže je dost možný, že tady to všechny lidi potkáme ve hře. Někteří z nich můžou být taky jako přeživší a někteří můžou být klidně ti, co jsou zatím. Tenhle vypadá velmi podezřele, pán, a tenhle taky vypadá slizce, takže ten jediný vypadá normálně docela. Takže jim tady moc nevěřím. Pánům určitě ne. Dobrý, nevypadalo to vůbec špatně. Takže to bylo The Tartaruský. Já vám hodím odkaz na hru do chatu. Coming soon, nevíme kdy přesně. Ale zatím to venku není.